Jednou za čas mi přijde dotaz ohledně investování, inflace a finanční nezávislosti. Jestli jsou všechny ty vypočty správné, například jak rychle můžeme dosáhnout finanční nezávislosti, když budeme kvůli růstu cenové hladiny utrácet stále více a více a potřebná částka k dosažení finanční nezávislosti se tak bude stále zvyšovat a vzdalovat. Stejně tak jsem dostal dotazy na to, jak si pravidlo 4 povede během inflace, když můžeme vybírat každý rok jen stejnou částku, přitom nájmy energie, potraviny a služby budou každoročně zdražovat. A tak si problematiku investování a finanční nezávislosti z hlediska inflace rozebereme v této epizodě. Já jsem Richard, toto je Brambora a vy, vítejte v investiční bramboře. A začneme u základních pojmů. Když se v investování mluví o návratnosti, má se tím často na mysli nominální návratnost. Například, když se říká, že průměrná návratnost S&P 500 byla 10% ročně, nebo když etf či aktivní fondy uvádějí svou návratnost v oficiálních dokumentech, nebo když se díváte na grafy vývoje různých indexů. To vše je nominální návratnost, či nominální výnosy, které nezohledňují inflaci. Bereme v potaz jen počet peněžních jednotek, jen částku, například v korunách či eurech, bez ohledu na to, jaká je její kupní síla. A to může být dlouhodobě problém, protože kupní síla peněz se časem mění a to z pravidla k horšímu. Milion korun dnes nemá stejnou hodnotu jako milion korun v roce 1993. Zatímco tehdy byste si za jeden milion v Praze bez problému koupili byt, dnes budete rádi, když vám milion bude stačit sotva na akontaci hypotéky. A vsadím se, že za dalších 30 let nebude milion stačit ani na polovinu akontace. Tomuto znehodnocování kupní síly peněz se říká inflace. Důsledkem mnoha různých situací a vlivů rostou dlouhodobě ceny zboží a služeb nahoru a klesá kupní síla peněz. Čili to, kolik si za stejnou částku můžeme nakoupit. Je pro nás tedy obtížnější určit, kolik peněz budeme za 10, 20 nebo více let potřebovat. Přes investiční kalkulačku si můžeme spočítat, že pokud budeme investovat 5000 měsíčně a podaří se nám dosáhnout průměrného zhodnocení 8% ročně, dostaneme se na částku zhruba 7 milionů korun. Dnes si snadno představíme nebo dokážeme zjistit, co všechno lze za takové peníze pořídit a jaká je tudíž jejich hodnota. Jaká však bude kupní síla 7 milionů za 30 let, jestliže zboží a služby budou neustále zdražovat? Číslo 7 milionů tak pro nás nemá valnou vypovídací hodnotu, jelikož netušíme, co si za tyto peníze budeme moct v roce 2053 vlastně pořídit. Tušíme, že hodnota těchto peněz bude menší než dnes, ale nevíme o kolik. To představuje pro investory celou řadu záludných problémů, pokud budeme inflaci ve výpočtech ignorovat, může se stát, že i když dosáhneme cílové částky potřebné pro finanční nezávislost či pro důchod, nebudou nám tyto peníze stačit na naše potřeby a koničky, protože všechno bude mnohem dražší, než jsme čekali. Počítat tedy v dlouhém horizontu z nominální návratnosti je hezké matematické cvičení s výsledkem, který nám moc neřekne. Abychom se dopracovali k číslům s lepší vypovídat hodnotou, musíme do výpočtu zakomponovat inflaci. A v takovém případě už je řeč o reálném výnosu. Reálný výnos totiž na rozdíl od nominálního s inflací počítá. Hodnota peněz v rámci takového výpočtu je stále stejná a za částku, které se dopočítáme, dokážeme i v budoucnosti nakoupit přibližně stejné množství zboží a služeb jako dnes. Pro dlouhodobého investora je tedy mnohem užitečnější počítat s reálnou návratností, jelikož s ní má stále dobrou představu o hodnotě peněz a nejsou to pro nás jen nic neříkající čísla. Reálnou návratnost můžeme jednoduše spočítat jako nominální návratnost minus inflace. Dejme tomu, že nominální návratnost byla 10% a inflace 4%. V takovém případě bylo reálné zhodnocení 6%. To je jednoduchý výpočet. Přesnější reálné návratnosti se dopočítáte skrze tento složitější vzorec, přičemž nominální návratnost a inflaci musíme z procent přepočítat na desetina čísla, čili 10% je 0,1 a inflace 4% je 0,04. Reálná návratnost spočítaná podle tohoto přesnějšího vzorce vychází v našem příkladě 0,05769, což můžeme zaokrouhlit na 5,77%. Podle přesnějšího vzorce je tedy reálná návratnost o něco nižší, než když inflaci jednoduše od výnosu odečteme. Návratnost 10% a inflaci 4% jsem jenom tak plácnul a jde o náhodný příklad. S jakými hodnotami je rozumné počítat dlouhodobě? Kdo je optimista, ten si bere údaje z amerického akciového trhu, který patřil k nejvýnosnějším na světě. Už jsem říkal, že návratnost SP 500, čili amerických akcí, byla v dlouhodobém průměru 10 ročně. Inflace ve stejném období byla okolo 3,2 ročně. Z toho jednoduše dopočítáme reálnou návratnost necelých 7 Kdo je realista? A ještě k tomu vidělme předchozí video o omylu přeživšího. Ten nebude vycházet pouze z amerických dat, ale bude brát v potaz návratnost a inflaci v mnoha různých zemích, protože tak získá přesnější a realističtější obrázek. Naštěstí nemusíme nic složitě počítat, protože Dimson, Stoughton a Marsh to udělali za nás. Na základě dat za více než 120 let ze 30 trhů vyskoumali, že reálná návratnost akcí byla globálně lehce nad 5% ročně. Což je podle mě číslo, se kterým bychom měli realisticky počítat. Pesimisti, kteří očekávají horší časy, nebo chtějí mít jen bezpečnostní polštář, nebo zohledňují současné vyšší valuace, si můžou z tohoto čísla ubrat. Optimistům radím nepřidávat, pokud nechtějí riskovat, že budou nakonec mít méně peněz, než potřebují. Vrátím se zpátky k příkladu, kde jsme investovali 5000 korun měsíčně po dobu 30 let. S nominálním 8% výnosem bychom dosáhli 7 milionů korun. Pokud však budeme počítat s reálnou návratností 5%, dostaneme se na nižší částku, a to 4 miliony. Což je o 3 miliony méně. To naštve. Ale jen domněle. V obou případech je totiž kupní síla stejně vysoká. Za nominálních 7 milionů si můžeme koupit úplně stejné množství zboží a služeb jako za reálné 4 miliony. Jinak řečeno, na svém investičním účtu tedy uvidíte 7 milionů a nejen 4. Ale prostě si za těch 7 milionů koupíte jen tolik, kolik dnes za 4. Co z toho všeho vyplývá? Abyste dosáhli své cílové částky, budete muset kvůli inflaci investovat více, než jste si mysleli. Pokud budeme trvat na tom, že chceme mít v roce 2053 7 milionů, které budou mít stejnou hodnotu jako 7 milionů dnes, budeme muset měsíčně investovat zhruba 8600 korun což je o 3600 korun více, než jsme původně chybně počítali. Nominálně se tedy budeme muset dostat na 12 milionů korun. Přičemž, aby celý výpočet dával smysl, musíme pravidelnou měsíční investici navyšovat o inflaci. V praxi nejspíše nebudeme navyšovat přesně každý měsíc na korunu, ale je rozumné částku jednou za čas zvyšovat přiměřeně dlouhodobé inflaci. V jednom ze svých starších videí jsem ukazoval, jak rychle lze dosáhnout finanční nezávislosti. Původní nápad je od mistra Manny Mastež a já si tehdy dosadil do vzorce reálnou návratnost 5,5%. Dnes bych byl trošku konzervativnější a počítal bych z 5%. Čímž se buď prodlouží doba investování, nebo budeme muset zvýšit investovanou částku. Pokud jste tedy ve svých plánech na důchod či finanční nezávislost počítali s nominálním výnosem a nebrali inflaci v potaz, tak pokud nechcete riskovat nedostatek peněz, budete muset své výpočty upravit a výsledek se vám nebude líbit. Zajímavá možnost je pokusit se zvýšit reálnou návratnost, což lze racionálně učinit v rámci akcí například skrze páku nebo faktorové investování. Nutno dodat, že vyšší návratnost se pojí s vyšším rizikem což znamená vyšší šanci, že se nám to nepovede. Riskovat ano, ale přiměřeně. Nejbezpečnější možnost pro většinu lidí je tak prostě investovat vyšší částky nebo hold finanční nezávislost či důchod o chvíli odložit. A pokud chcete investovat a ještě nemáte broukra nebo uvažujete o změně, podívejte se na moji recenzi na XTB. Nákupy akcí a ETF jsou bez transakčního poplatku a část jich lze nakupovat na frakce, čili zlomky. Nově si můžete koupit frakce i mého oblíbence Vanguard FTSE All World, obsahujícího 3600 akciových firm z celého světa a všech odvětví podnikání. Frakční ETF můžete nakupovat od 1 eura či dolaru za transakci. Investovat lze tedy už od zhruba 25 korun. Odkaz na recenzi najdete dole pod videem, stejně jako odkaz na založení účtu u XTB. Zpět k tématu. S reálnou návratností řešíme jen polovinu problémů, jen dobu akumulace majetku, čili to, abychom při odchodu do důchodu či při dosažení finanční nezávislosti měli dost peněz. Jak je to však v období čerpání? Důchod může trvat i 30 let a finančně nezávislý můžeme být klidně i 5 nebo 6 dekád. Během tohoto času budou zboží a služby neustále zdražovat a my tak budeme z našeho portfolia muset čerpat stále více a více peněz. Při 3% inflaci se naše výdaje každého 23,5 roku zdvojnásobí. Jestliže někomu nyní stačí ke spokojenému životu 40 tisíc měsíčně, tak zhruba za 23 let už bude na ten samý životní styl potřebovat 80 tisíc. A za dalších 23 let to bude dokonce 160 tisíc měsíčně. To zní naprosto šíleně. Dá se na něco takového vůbec připravit? Ať jsou tyto výpočty přibližně správné, není to tak strašné, jak to vypadá. Je nutné vzít v potaz, že i během fáze čerpání se nám naše investice dále zhodnocují. Pokud je teda všechny jednorázově nevyberete a neuložíte jako hotovost, což by byla škoda. Jestliže z nastřádaných investic plánujeme čerpat dalších 20 nebo i 50 let, tak je to 20 nebo 50 let, kdy nám doposud nevybrané prostředky můžou stále růst a přinášet výnos nad inflací a udržovat si tak svou kupní sílu. Jsem advokátem pravidla 4%, které nám říká nejenom kolik peněz potřebujeme pro důchod či finanční nezávislost našetřit, ale i kolik následně můžeme čerpat. Jak přesně pravidlo funguje, vysvětluju v jiných videích a mám o tom celý playlist. Zde se však chci věnovat pravidlu 4% z hlediska inflace. V důchodu můžeme čerpat 4% ročně z původní částky. Jestliže tedy do roku 2053 vybudujeme investiční portfolio o hodnotě 7 milionů korun, tak z toho můžeme vytvořit příjem 280 tisíc ročně neboli 23 333 korun měsíčně. Pokud jsme počítali s reálnou návratností, tak si za tyto peníze koupíme to samé, co dnes a inflace nám neublíží. Jak to ale bude za dalších 10, 20 nebo 30 let, když inflace poroste a my můžeme vybírat pouze 4% z původní částky? Pravidlo 4% pochází z výzkumu Williama Bengena a později z Trinity studie. V obou případech na něm pracovali zkušení investoři a poradci, kteří si byli dobře vědomi vlivu inflace a tak do svých výpočtů zahrnuli. Pravidlo 4%, tedy z inflaci počítá a je nastaveno tak, že každoroční výběr můžeme o inflaci navýšit. Čili pokud bude inflace 5%, můžeme druhý rok vybrat ne 280 tisíc, ale o 5% více, čili 294 tisíc. A pokud rok na to bude inflace 2%, můžeme tuto částku opět navýšit a to na 299 880 Kč A tak dále a tak dále. Pokud se tedy během finanční nezávislosti plánujete přibližně řídit pravidlem 4 nemáte se čeho bát a s klidem můžete své výběry navyšovat o inflaci. Zbývající zainvestovaný majetek se totiž časem bude navzdory výběrům stále zhodnocovat a udržovat si svou kupní sílu. Bude to ale fungovat i v období dlouhé a vysoké inflace? Ano. Pravidlo 4 totiž vychází ze skutečného historického vývoje v USA. Od konce 60. let do začátku 80. bylo v USA období dvojciferné inflace každý rok a prakticky nulového reálného zhodnocení akciového trhu. A právě z tohoto příšerného období vychází pravidlo 4%. Věci, kteří se k němu dopočítali, totiž hledali takovou míru výběru, která by obstála i za té nejhorší situace na trzích. Takže z hlediska pravidla 4% se nemusíte ani ve fázi čerpání inflace obávat, Pravidlo s ní totiž počítá a obstálo i v historicky nejhorší situaci v USA. Má to samozřejmě své mouchy, ale jak už jsem říkal, pravidlo 4% řeším v celé řadě jiných videí. Pokud vám má videa pomáhají dělat lepší investiční rozhodnutí, budu vděčný za like, odběr a sdílení videí s lidmi, která by mohla zajímat. Největší radost mi uděláte, když se přidáte do členské sekce za 4 eura měsíčně nebo 40 euro ročně a dlouhodobě mě tak finančně podpoříte v tvorbě dalších videí. Za odměnu získáte pravidelné updaty mého portfolia s celou řadou grafů a statistik, na nová videa se budete moct podívat o týden dříve a to bez reklam a každý měsíc pro vás vytvořím jedno bonusové video navíc. Aktuálně už jich je přes 13. Přičemž hned dvě se dotýkají dnešního tématu, a to zamyšlení nad pravidlem 4%, bezpečná versus perpetuální míra výběru a jak vyzrát na sekvenční riziko ve fázi čerpání. Odkaz na členskou sekci najdete pod videem. Díky všem, kteří mě podporují nebo už někdy podpořili. A pamatujte, kdo umí hospodařit s penězi, ten prožije bohatší život. Uvidíme se v příštím videu. Bye bye!